Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Dvořák. Michal Dvořák alias Lucie. Tady Lucie pozdravuje a dovolili jsme si něco z naší zahrádky. Děkuju mockrát. My si tady zase naopak ukážeme takovou ukázku. No, to je krásný. A tady je to popsaný. Že jo, děkuju moc. Tady máme ukázku. Dlouhá léta zde byla otázka, kdy? Nyní nastal čas dát odpověď a probudit legendu. No, tak ono to je kousek delší, ale jako ukázka to stačí. Tam jsou taky záběry z historie, že jo? No, jenom z historie. No tak, já jsem to řekl decentně, ale že tam to je teda kolik let? Tohle to je rok 2002, takže... 12. 12 let, no. 12 let. Počkejte, Lucie se rozpadla v kterém roce? Tak záleží, já to počítám od svého odchodu, to znamená no. V roce 2003, ale oni potom ještě tak dva roky skomírali, tak... Tak 2003. Tak a s váma to začalo, že? A proč? Co se stalo? Já jsem šel první. No, tak na to je mnoho odpovědí a každý asi subjektivně má svojí. Ale já myslím, že to bylo prostě my normální po 15 letech intenzivního hraní. Hmm. Teď jsme se bavili o tom, že mezilidské vztahy jsou složitý. A my jsme prostě byli opravdu 4 kohouti na jedné slepici docela dost dlouho. Hmm. A ono je to těžký ve dvou. Jo, na to, že ve čtyřech, no. A ještě samý chlapy, že jo? Samý chlapy, jo. To je obzvlášť těžký. Ale hlavně jako chci říct, že my jsme spolu byli opravdu 24 hodin denně, protože my jsme pracovali velmi intenzivně a ono to není moc zdravý, být takhle intenzivně spolu. No to je pravda, to je těžký. No a to byla vaše iniciativa, jako zkusit to znova, nebo koho? Ne, tak my jsme dostali shodou okolností takovou skvělou cenu Anděla 20letí, to znamená skupinu 20letí, interpreta 20letí, desku 20letí a ono se to dobře přijímá, takovýhle pochvaly. Takže já jsem vlastně poprvé jako kontext s kapelou měl, že mi zavolal Robert Podym a říká, hele, mám nápad, když už teda jako jsme dostali takovou cenu, tak bylo by dobrý možná tam mít jako všichni společně, že jsme to dali dohromady společně. No a vlastně od té doby, tam, když vás někdo chválí, tak odtajou ledy, že jo, a jsme tam napařovali. A ta kapela tam jako seděla spolu asi 4 hodiny potom a tam jsme si říkali, že možná by něco mohlo vejít, ale nicméně jsme se potom další rok zase neviděli, takže to usnulo. No ale prostě pod tlakem veřejnosti promotérů, že ty si říkali, že na ty koncerty by ještě někdo možná mohl přijít, pořadatelů, kamarádů a fanoušků, tak jsme potom rok na to dostali nějakou nabídku na hraní. Uh-huh. A byli jsme nuceni o tom společně uvažovat a od té doby jsme vlastně si řekli tak jo. A dva roky na to vlastně jsme vyrazili letos na turné. Turné, no tak ono, druhá věc je, že ono připravit takový turné, to není sranda, ne? Ne. A kdo to připravoval? Tak my jsme to udělali všichni, ale více mě to mám na triku já. Jo, jako ten organizátor, takový iniciační jako manager skupiny, ale pak samozřejmě tohle se nedá dělat v jednom člověku. My jsme si spojili vlastně s Live Nation, s největší agenturou, nejen světovou, ale i u nás v Čechách. Mm-hmm. Spojili jsme se s kamarádama, kteří vlastně do toho šli, jak bych to řekl, po Česku, to znamená za poloviční peníze a s vlastně nasazením, to znamená firmy,
tady to jmenovat nebudu, ale jde o hydrauliku, velký vlastně pohyblivý pódium, projekce, která má velikost půlky fotbalového hřiště a podobně. Takže je to tak jako trošku nestandardní, než se tady běžně dělá. No to je, to je pravda. A druhá věc je, to mě na tom zajímá, že říkáte po Česku, protože no tady je ten problém, že to stojí tolik peněz, že, jo, že když se to spočítá potom, tak tady není dostatek obyvatel, aby se to zaplatilo. Že? Přesně tak. No ale tak na vás lidi chodí krásně, bylo plno všude, že jo? Úžasný. Úžasný. My jsme z 5 koncertů jich udělali ve finále 11. No. Takže je to o hodně veselější a z předpokladu nějakých 450 tisíc lidí, tak nakonec teď máme prodáno 110 tisíc vstupenek. No, tenkrát, když říkáte, že jste spolu byli také dlouho, tak už jste se tam trošku jako už lezli na nervy. To byla děsná ponorka. To bylo šílený už do finále. No a teď, když jste se sešli po letech, no tak tam je takovej trošku, se to vyhladí časem, že jo, dobrý. No a teď, když spolu zase hrajete, nevrací se to? Je to zase ponorka. Zase ponorka. Na ta recidiva se potom vrací rychle. Už je to nacvičený, tak je to hned zpátky. Že? Ne, ale zase to má tu výhodu, že ta ponorka naskočí rychle, ale zase rychle jako se rozpustí. Jo. Tak ono přece jenom člověk už je jako, jak jsme starší, tak jsme trošku tolerantnější. Ano, ano, tak i línější se hádá. Línější, přesně tak. Jo. Méně výbušný. Člověk je z domova nacvičený, že jo? Taky máme trénink, ano. Takže já si myslím, že to funguje, ale hlavně jako, jak říkám, když se daří, a nám se teď opravdu extrémně daří, tak se ty věci, nebo ty stresové situace zvládají líp, samozřejmě. Blbý je, když by nikdo na ty koncerty nepřišel, tak si myslím, že... Ne, to je krásný a druhá pravda je, ono víte, člověk taky má v sobě to, že neví, jestli to ještě někdy bude, že jo? Což jako k tomu patří. To tady ta nejistota je velká. No, no ale tak to patří, že jo? Tak to tak má být, že člověk na to má jít s tím, že si říká, Bůh ví, jestli ještě někdy budou hrát. Ne, když si říká, letos vynechám, bude příští rok lítat zase, takže si půjdu až příští rok. Ne, tak jako já doufám, že já to nechci používat jako žádný reklamní trik, ale teď určitě ta kapela 2-3 roky hrát nebude, protože máme svoje projekty naše kamarády nesmíme opustit a nechat ve štychu, ale nicméně prostě tím, že se tohle to podařilo a ty vztahy v té kapele jsou celkem vřelé, nebo jak se to říká, klidné, jo. No, spíš klidný než vřelý, ale v každém případě ta naděje tam je, protože všem se nám to moc líbilo a musím říct, že jakmile ta kapela na pódiu hraje, tak všechny ty strasti a prudy jsou stranou. Takže... Ale Lucie stejně byla asi pecka života, ne? Jasně. Čau. Já vždycky se mě ptá, jako... Když jsme se rozešli a jestli to vzpomínám ve špaty nebo tak. Já nemůžu vzpomínat ve špaty na věc, která splnila veškeré moje pubertální sny o hudbě. Já jsem prostě v 15 si představil, jak stojím v Lucerně a ne, tam to, prostě to... jsme měli stejný, někomu se nevyplnili, no. Vy jste chtěl hrát taky v Lucerně, jo? Bude. Jo. A kde bych jako měl chtít hrát? No v Národním třeba. V Národním? To je blbost. No v Lucerně. Ale já chtěl být jako sám, žádná kapela ani je. To je těžší. A protest songy ještě. Jo. A abych si ten úspěch sežral úplně komplet sám, abych se doprovázel vlastní texty, vlastní hudba, pak nekonečná děkovačka, přídavky a domů. Ale za to má výhodu, že jsou nižší honoráře, že jo? Jakoby mě o prachy nešlo. O tu slávu jenom. No, potěšit lidi. Potěšit lidi. Už řekli, že jsem hluchý jak poleno, no. No a vy jste 3x šťastně ženatej, že jo? To počítáte? No to už nejsem právě. Já jsem byl, už jsem se zase rozvedl, no. Jo, takhle. Jako já to nestíhám někdy, čili už zase ne. To byl takový fofr. Tohle to byl takový fofr? Ne, nebyl to takový fofr. Ne? To... Počkejte, o čem mluvíte, že nebyl fofr? No jako ty manželství jakoby mezi sebou. Takhle, teďko jste ženatej nebo ne? Teď už zase jo. To jste nestihl právě. A teď po třetí nebo po čtvrtý? Po čtvrtý. Jo, vy jste po čtvrtý. Ale to je právě tak, jako, že o tom skoro to už nestíhají ani ty magazíny o tom informovat. Oni jsou líní na tohle, na takovýho pracanta. Čili vy jste po čtvrtý teďko? No. A prosím vás. No teď to konečně má smysl, že jo? A dobrý. Dobrý. No tak, konečně. Kdo hledá, najde. No, přesně. No. A jak ale dlouho? Byla to fuška, teda. Jak dlouho? Jak dlouho jsem ženatý teďko? No, tak nemůže to být moc dlouho, že jo? Moc ne, je to 2 roky. No, tak to je krásný. No. Pardon, teta paní se s ním máte miminko? Tak, dvě miminko. Dvě miminko, no. Ježiš, já to no tak nestíhá. Právě proto, no. Tak to je krásný. No ale stejně, tak je to zvláštní, protože teď po čtvrtý, že jo? A která ta žena zažila nástup té Lucie?
Ta první. Ta první, jo? No. Čili, když byste si chtěl kompletně zaspomínat, tak byste já, musel... jak si já za první, no. A druhá to bylo... Ta zažila to rozpad, no. Ta zažila rozpad, chuda. Ta to nechytla moc dobře. Ta měla smůlu. Ta třetí, ta Luci nezná, tu poznala. No, no. Z vyprávění. A tahle čtvrtá, ta má kliku. Má kliku. To je ten comeback zase. No. To je comeback, jo. Takže vlastně ta první a poslední to mají dobrý, no. Ty to mají, no, neříkejte poslední. Michal Voda! Obratníkům stáčí ruce snů černej se snaží zakrýt oči světlo tvý prozradí proč já vím s novým dnem že se zas navrátí. Mraky se plazí, vítr je láme, stíny tvý duše rozplynou se v šeru ve vlnách opouští. Po hodinách mizí a měsíc nový stíny vyplaší. Proud motýlů náší strach, na listy se dá věznej prach, proletí ohněm a mizí. Stále dál neslyšný kroky stepujou v nebeským rytmu svingujou že se ráno vytratí se dá věznej prach, proletí ohněm a mizí stále dál. Neslyšný kroky stepujou, v nebeským rytmu svingujou, že se ráno vytratí. Michal Dvořák. No, přesně takovýhle písničky jsem chtěl zpívat, no. Někdo to vyžere.